Můžu já? Mám robota. Postavil jsem ho sám. Jak se jmenuješ, chlapečku? Já nevím už. Připrav si robota. Megabote, znič ho. Surprise, motherfucker. Můžu ještě jedno? Nope. Ztrať se. Peníze ještě mám. Jste v pořádku? Řekněte, že jste. Jo, jsme. Jo, jasně. To je dobře. Tak. Čus! Já jsem Baymax, tvůj osobní automatický zdravotník. Pochopil jsem, že vyžaduješ zdravotní péči, neb si řekl... O kurva! Kurva. Na škále od jedné. Kurva. Na škále. Kurva. Na škále. Kurva. Na škále od jedné. Kurva. Na škále od 1 do 10. Jak hodnotíš svou bolest? 69. Počkej, stát! Už ani krok! Nevstupovat! Moje železo. Ahoj, Hiro. Nega! Budeš čubrnět. Kapka kyseliny chloristé, špetka kyseliny chloristé, divec kyseliny chloristé. Pak zahřejem na 230 stupňů Celsia a... Tada! Teď to přijde! Jezus, to piči! Hiro. Nabízím ti Vážím si vaší nabídky. Nahoru, nahoru, nahoru! Mě jen tak něco nevyleká. Hej, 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 tak si ho dej, hej, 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 Maxi výprodej.